Ahoj přátelé, já vás zdravím na cestě z Madridu, kde jsem byl na konferenci, kterou pořádala Evropská asociace pro rozvoj charakteru a cnosti. Jsem plný inspirací, nápadů, postřehů a rád se s vámi o ně podělím. Teď je večer, tak až ráno. Tak jsem to v Madridu už nestihl. Měl jsem po konferenci jiné povinnosti a teď už z domova. Ze všech těch podnětů mi dovolte jeden postřeh. Ale možná pro kontext, byla tam asi 100 lidí ze všech možných zemí Evropy, ale i Ameriky, Islandu, i odinut. Většinou učitelé nebo nějací badatelé, akademici, kteří fenomén charakteru zkoumají, různě měří, bádají nad tím. Možná si říkáte, co se na tom dá zkoumat, co se na tom dá měřit. Dá, samozřejmě. Je to humanitní obor a tak pomocí různých sociometrických metod se měří všemožné souvislosti, vztahy, korelace, třeba souvislost mezi charakterem a efektivitou učení, charakter a třídní klima, školní klima a podobně. Já když jsem poslouchal příspěvky kolegů a kolegyň, tak na mě opakovaně vykoukl jeden problém. Vypadá to, že ve všech jazycích i kulturách je problém s užitím slova ctnost. Vyvolává prý takové jako divné nežádoucí konotace, asociace. Ctnostný je asketik, ctnostná je jeptiška, jo, takové jako prudérní, bigotní asociace, ale jako neřekli byste nebo neslyšíte spojení třeba ctnostný úředník, ctnostný ekonom, businessman nebo ctnostný řidič autobusu. A přitom to slovo ctnost, latinsky virtuo, anglicky virtue, původně znamená prostě dobrý, morálně dobrý. Ctnostný člověk je morálně dobrý člověk. My v češtině máme kořen tohoto slova ve slově virtuos. A virtuos, jak jistě rozumíte, je někdo, kdo je v něčem excelentní, vynikající. Nepřihodilo se mu to náhodou, musel na sobě pracovat, cvičit, trénovat, až se dopracoval do stádia určité excelence. A to též platí v morálním slova smyslu. Ctnostný člověk je prostě morální virtuos. Dobrý člověk, lidský člověk, charakterní člověk. Evidentně se s tím slovem něco stalo. Přitom ještě za Komenského se běžně užívalo. Jeho Komenský, když píše dopis příteli, kamarádovi, tak začíná ctnostný Jindřichu nebo ctnostný Samueli. Dneska už bychom to neřekli. Já mám nějakou teorii, čím to je, co se s tím slovem stalo, ale upřímně mě zajímá váš názor. Napište mi, co se vám vybaví, co vám jako první naskočí, když se řekne ctnost. Jaká asociace, jaké slovní spojení. A možná i mi napište proč. Já vám určitě odpovím a slibuju, že se k tomuto pojmu ještě vrátím.